Promiňte, dámy a pánové, vypadá to, že já jsem vůbec nenatáčel. Za ten žebřík, rychle. Pozdě. Tam bol jeden tak zakempený, že ma zabil hneď. Asi na 3 rany. Vypadá to, že já jsem vůbec nenatáčel, nechápu proč. Ne, tak ja budem mať akože dvojhodinový video. Poďme spolu. No tak pojď za mnou tím pádem. OK, tak zničíš toto, ja zničím tamto, rýchlo, ja to z veľkej ďalky pôjdem zničiť. A to tretie budeme ničiť spolu. Dobré, možná. Já jdu zatím si zničit svoji hračičku. Pôjdem zničiť svoj. A víš co, já to udělám trochu zajímavěji. Kde mám granát? No já nemám. Tak škoda. On je akurát predo mnou, chcel zabiť nožom a ty ma zničíš? Ďakujem. No problém. Proč já nemůžu sprintovat? Ale musíš zabiť tie bazooky. Víš co, já jdu zatím nahoru, jdu zabít pár lidí. Ale já si zničím ten, jo? Hrčo. Protože... Ja si to idem zničiť. Ale ten můj si zničím já. Ten tretí myslíš? Jo. Pohode. Protože jako ten je už... Tve. Teraz sa musím vydýchať. A ja to zničím to cez celú mapu. Nestrieľaj do mňa, potom mám zlú Náladu! pušku. Au, ale on do mňa strieľa neviem kde. To je husák jeden. O, 100 XPček za zničení dvou... Ne, jednoho. Nebo dvou. Že to je tak, že sniper. Ja počujem ten výstrel. Já střílím. A. Co, může být ale sniper. Ruka a... Možno skapem? Já tam nepůjdu. Dobre. Za... Já tě nemám rád. Rejdeku. Dáme rovno reštart, počkaj. Ne, to je dobrý. Dáme reštart, ne? To je dobrý, já si to nějak dám k tobě. Možná! Buja. Aj toto je možnosť. Ja viem, kadiaľ pôjdem. Aby som to mal jednoduchšie a nemusel ísť cez tie dve bazooky. Horem, že? Hej, pôjdem cez tú jaskyňu. Na post 122. No ja tam budem robiť také kraviny. Že ja to budem počítať, že koľkokrát sme spadli. Kto koľkokrát spadol, že kto je horší. Zabiješ ho ty? OK. Zabiješ ho ty, OK. A zase, pak zase vypočítej, kdo je horší, kdo více kecal. Nie, ja to tam budem mať ako keby to, že to tam budem písať, vieš, že a rátať. Čože, ja som strelil do granátu a zničil som ešte pri tom 2 auta. No právě, což je největší. To išlo aj v minulom. Ale mne sa minulo v Sniper Elite 2 sa mi podaril taký úplne brutálne dobrý trik. Len tak som chcel vystreliť do gulomečníka, akurát tady niekto prebiehával. Jo, vím. Som ho zabil, to, kto prebiehal, som mu dal hlavu a ešte tá strela, čo prešla tomu jednému cez hlavu, ešte zabila aj tomu gulomečníka a dala mu tiež hlavu. Já vím, to se mi tady podřažilo taky. Alebo že som mu strelil priamo do hlavne. To Naštvi mě! Ja? Já jsem... Stajal to tam... Aha, tam je ten výbušný súd. Bum. Děkuju, Rejdeku, děkuju. Nemáš zač. Mě už to štoval. Ja už to hneď idem otočiť a idem riesť po tom rebríku, no. Len ma musíš kryť, budeš ma tam kryť? No nevím, já už ležím. Ty ležíš na zemi? Ne, skoro. Tak láhni si normálne na zem. Raketomet! Už som ťa spozoroval. Máš prvý zásah, druhý Promiň, nemůžu zrovna. Dobré, už tě můžu kryt. Tak ma kryj. Tak počkej, já tam som jdu. pri rebríku. Já tam jdu. Já jsem zrovna střílel po nich. Tak já si lehnu. A kryj ma, ja už lezem. Ahoj. Nemusím tě krýt. Lebo ja mám iba 2 životy. Vidíš, že jsem tě nemusel krýt. Už má video. Počkej. Já jsem na to zapomněl. Počkej.
Sundáš to stať to? Jo. Ja zabijem toho, čo je pred nami. Po ňom. Tam je ďalší, tak to tiež zabijem toho v okne. Počkej, já si na chvilku odpočinu. Já to fakt sundám, věř mi. A když mě to bude štvát, tak to sundám jinak. No a můžeš je zabít? Oni Nevidím tam nikoho. Ja idem zabiť tých za nami. Jo, to by bylo vhodný. O môj bože! Možno skapem. Ty nesmíš! Okay, Kámo, já myslím, že zabiješ tady tohodle, který je u nás. Ten basard mě zabil, zrovna když jsem to chtěl odpálit. Ja som proste mal úplne na 1 mm života a ja som tam stihol ešte jedného zabiť hneď v momente. No konečně! No, aspoň že to. Počkaj, ja sa len tak kúknem v nastaveniach. Napríklad game a tu je enemies, subtitles, bullet camera normálne, ja si dám increases. Raketomete ne! On je nahoře chlapek s raketometem, víš? Prosím tě, neníč tam to ještě, jo. A som len auto ničil. Do prd! Raketa! Ja som iba videl tú raketu. Právě jsem se healnul. Mám ho! To se mi teda nepodařilo vůbec ho zabít. Tady je ještě jeden. To vím na 100%. Co, on už je mrtvej, tebe. Já to jdu zničit, prosím tě. Nemám náboje! Alebo nie, že mám ešte náboje, len ich mám málo. To mi nevyšlo. Traf sa tam do niečoho výbušného, makaj! Ich je tam veľa. Ja si musím láhnuť, láhni si! Jedna kostička života. Mám posledných 14 života. On tam má raketomet! Rejdeku. Ja som mu do topánky som mu strelal, on skapal. What? What the Au! Ne! Rejdek, pojď sem. Počkaj, ne! Tam oni zozadu prichádzali noví a noví. A oni se zadu opět střelou raketu. Ten bastard. Jo, víš o tom, že čím vícekrát to děláme, tak tím více dostáváme těch bodů? No a ne, body sú mi k ničomu, keď to nedávame a budem mať 3-hodinové video. Já už to... Já to jdu proběhnout, prosím tě už. Jo. Myslím, že mi ostala lekárnička. Ďakujem. Děkuji pěkně. Preskoč to. Já už jdu, prosím tě, na tutu, jo. Jako tohle, hej, tohle už ne, tohle už fakt ne. Už jsem v tom profíci. Až na to, že já zase ležím. Já jsem se na chvilku lehl. Ne, raketo, ne. Preži to. Au! Au! Čo si tomu nerozumel, že preži to? Já nevidím, kde je, on je Ty si zasa hore? On je ve stěně, nebo co? No, on je pode mnou. Si robíš srandu, jak ťa... Ja sa tam nemôžem dostať. Zasa ma zostrelia, keď budem ležať. Ne, tak hele, spočetku. Musím ísť po rebríku. Proč? Lebo sa mi to nechce pol hodinu obchádzať, to by som nestihol. Ale stihl. Au, au. Úplne z druhej strany mapy, hej? To ešte kam bližšie rebrík. A oni střílí stejně všichni po mně. Tu máš do zadku! Kámo, ale... Už 15, 14... What the fuck, ta krev tady u mě! Čo je? Si rodil?
Zase do topánky. Já radši běžím. Topánky, co to jsou asi topánky, to jsou asi topánky. Žádné boty. Děkuju, že jsi mě zachránil, blbe. Nedá sa tako rýchlejšie dostať dole cez rebrík? Tako sklznúť? Dá se tam skočit, ale to musíš mít štěstí. Skúsi skočiť. Musíš o stěnu. V pohode som prežil. No právě. Víš? Ale to ani o stenu som nespravil. No právě někdy se stane to, že přežiješ. Mne sa to vždy stalo, že som prežil. Promiň. Trocha milu. Žádná raketa už. Já se radši vezmu raketomet, protože vím, že tady ještě jeden aspoň bude. Ne, není? Přeskoč to! Ja stlačam mezerník ako život. To musíš ty preskákovať, lebo ty si ten... No já jsem zmáčko mezerník a nic. Ty si že složit. Jo! Teďka bude to, co si myslím, že bude, že? Au, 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 au! Prečo? Ja, že už bude koniec. No, teďka přijede tank, no. To je jedno, že príde tam. Ale já tu umírám. Ja idem začať k tomu bodu. On má raketet. Tak rýchlo zdrhaj. No, děkuju! Ty jsi na jaká scénu! Myslíš, že ten tank nás zabije? Ano, zabije. Pojď pro mě! Idem! No ja sa čakáš, aby si ma nevšimol tank. Jo, prosím tě, raketomety mi tam nech, jo. Já je potřebuju na zabitího. A já se zase točím dokola a dokola. Je niekto pri tebe? Jo, je dva. Kde si? Že si tu hned za rohom. Jo, jsou tady u mě dva. Jeden raketovečík, takže bacha. A... Jedného raketomečíka už som zabil. A to si ty. Dobrý výstrel. A... Já to se zase... Kde sú? Já nevím, oni se tady furt schovávají za autama. Čau! Viděl jsi, jak jsem odletěl? Ne. Ja som videl iba, že si zmizol. Tak to nic vidíš na videu. Teda jestli se koukneš, což nevěřím. Na veci aj minule hovoril, že natáčaš a nenatáčal si. To bylo asi, no, možná jsem to natáčel, ale já jsem teďka neuploadoval skoro vůbec nic. Nestrieľaj do mňa. Longshot! Nenapísal longshot, keď som bol meter pred ním. Long nebo long? Long. Takže onog. Bože, ten tank haďal chodí. Ja idem za ním a on to stále obchádza. No, to bych ti neradil moc. Ja nemám trip miny. Sakra, ja nemám trip miny. A hodí po jeho kameň. Hej, ne, tribajny? Tak je tam nastav. Ale to ho nezničí. To je trip mine, to je na ľudí. Ja už som pri ňom. Aj ty si tu. Kde má tu nádrž? Na jednu ranu? Či ty si do ňom bazúkou vystrelil? Bazúkou, čo? Panzer destroyed. Rašuj tam! Rašuj po výhru! Po výhru, jo. A já už nemůžu. Prosím, nech je konec! Jo! Jo! A idem pozrieť, koľko má toho video, ak budem mať cez... Uvidím, koľko to rozstriham. Ale že išli s nami okolo 50 a ani jeden nám nepomohol. No, oni nešli s náma, my jsme jim utekli, víš. A oni pak pro nás přijeli. Ča. Ste taký rambovia. Ja mám spolu 2800 kg. To není to killy, to je...
To je to. Bla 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 bla. To sú skúsenosti. Takže dúfam, že sa vám video páčilo a uvidíme sa u ďalšieho videa. Zdar! Čau.